Ahoj, jmenuji se Lukáš Hrabovský a jsem vedoucí výroby v tomto závodě. Mým dnešním úkolem bude představit vám výrobu brzd trochu netradičním způsobem. Do výroby se podíváme chronologicky, to znamená od obrábění držáku po celkovou montáž brzd. V našem závodě vyrábíme 250 tisíc brzd týdně, což v přepočtu vychází na cca 12 milionů brzd ročně. Vyrábíme přední, zadní diskové brzdy, ze zadních vyrábíme staré brzdy na páku, ruční brzdy a elektronické parkovací brzdy. Nyní se podíváme do obrobny. Nyní se nacházíme na obrobně litinových držáků. Ročně jich tu vyrobíme 8,5 milionů. Ahoj Jirko, jak se vede? Jak se vede? Já tě vůbec neslyším. No nic, jdeme dál. A abychom byli schopni plnit tyhle ty obrovské čísla, musíme spolu komunikovat. Jasná a zřetelná komunikace je jedním z klíčových parametrů. Jak se vede? No, sami vidíte, jak to tu skvěle funguje. A nyní se podíváme na místo, kde se brzdy již montují. A nyní se nacházíme na montáži zadních elektronických parkovacích brzd, kde z takovýhleho odlitku dostaneme takovouhle krásnou brzdu. Všechno, co k tomu potřebujete, jsou 4 zdatní, všeho schopný a hlavně řádně proškolený operátoři. No a pak ještě 5 milionů euro na tuhle tu krásnou linku. A když to všechno dáte dohromady, vznikne z toho takováhle krásná brzda. V tomhletom případě pro Mercedes. Ale tohle není jediná brzda, kterou tady vyrábíme. Máme tady i kousky pro náročnější klientelu. Něco na Audinu, zlatý červený Mercedes, no a třeba tadyhle ten kousek, ten se dává na sedmičkového bavoráka anebo na Rolls Royce. No a tohle máte v autě pravděpodobně vy. No, anebo taky já. Ale nebojte, brzdí všechny stejně dobře. A o tom se přesvědčíme u kluku v garáži, kde si brzdu vyzkoušíme přímo na autě. Ahoj Kubo. Čau. Pojď nám to, prosím tě, na auto. Jasný. Ahoj kluci. Ahoj. Tohle je Zdenda, tohle je Franta. A chcete-li vidět víc o vývoji a testování brzd, koukněte se na jejich video. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Tak se kluci ptáme, jak se to vyrobili. No, já myslím, že dobrý. Jo, jo. Jestli vás zajímá víc, mrkněte na vyrábíme brzdy.cz. Čau. Tak ahoj. Ahoj. Ahoj.